Česko, hlavní tým závodníků Německa, návrhé, cvičí závodníci z Francie a na královském nářadí šestém pozemí, podle olympijského pozemí, na hrazdě cvičí závodníci z Číny. Závodníci z Číny tady během těch našich 10 let, co zde organizujeme závody po vládu, na ní už tady jednou byli. Přiznám se, že to není studenci, proč by ti byli. A tenkrát s velkou převáhou vítězili.